Nejdřív velká láska, manželský slib a radostné očekávání prvních potomků. A pak zklamání, rozepře, hádky a nakonec rozvod. Tohle je i příběh manželů Smékalových z dnešní kauzy. Ti se sice po rozvodu shodli na tom, že jejich syn zůstane u matky, ale nyní se situace změnila. Pan Smékal zjistil, že se jeho ex-manželka živí provozováním nočního baru a tancem u tyče, což ho právem znepokojilo. Je přesvědčen, že matka tím ohrožuje mravní výchovu jeho jediného syna. Proto nelenil a okamžitě požádal o svěření malého Prokopa do své péče. Jak dalece bude se svým návrhem úspěšný, je v rukou soudkyně Barbary. Dobrý den, děkuji vám, posaďte se prosím. Zahajují jednání v právní věci Leoše Smékala proti Pavle Smékalové o návrhu na svěření nezletilého dítěte do péče dle paragrafu 953 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane Smékale, postavte se prosím. Ano. Tak vytrváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete pozměnit, doplnit? Ano, trvám. Víceméně to jasné. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Leoš Smékal cítí upřímné rozhořčení. Bývalá žena ho hrubě zklamala. Nechápe, jak se může živit tak pochybnou činností, jako je provoz nočního baru. O tanci u tyče nemluvě. Má strach o duševní a morální vývoj svého syna a doufá, že mu soud dá za pravdu. Je si jistý, že dítěti spolu s novou partnerkou dokáže vytvořit lepší prostředí. Nevím, o co mu jde. Já se o Prokupka starám vzorně a má se se mnou skvěle. To jeho táta občas zapomene zaplatit alimenty. A teď mě ženy k soudu? Asi upad na hlavu, nechápu. A já se svýho dítěte nevzdám. Paní Smékalová, postavte se prosím. Jaké pak je vaše stanovisko? Souhlasíte nebo nesouhlasíte s podaným návrhem? Ne, absolutně nesouhlasím. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Pavla Smékalová je přesvědčená, že o syna pečuje dobře. A on je u ní spokojený. Nic mu nechybí, mají se rádi a není tedy jediný důvod, proč by měl přejít do otcovy péče. Její práce není rozhodně na překážku, naopak. Díky ní může vydělat peníze, které použije na synovo vzdělání a pohodlí. Věří, že soud vyhraje, protože jiný výsledek si ani neumí představit. Vždyť ona se svléká a sví utyče jak nějaká... No ani to neumím... Vyslovit. A můj syn s ní žije pod jednou střechou. Nedopustím, aby z něj udělal nějakého travestitu, transexuála nebo nějakého jiného uchyláka. Můj syn bude bydlet se mnou a basta. Pane doktore, předneste prosím návrh. Děkuji. Vážený soude, otec se domáhá změny rozhodnutí opatrovnického soudu, který rozhodoval o poměrech nezletilého před a po rozvodu rodičů. Nezletilý byl v té době ještě malý a víceméně plně závislý na matce. Otec nezletilého byl sám a s takovým uspořádáním souhlasil. Situace se však v průběhu let změnila a proto nyní otec žádá soud, aby došlo i ke změně rozhodnutí. Otec má stále zaměstnání, stále bydlení i stálý vztah, a dovede si tak se vší zodpovědností představit, že by měl nezletilého u sebe natrvalo, tedy nejen v době prázdnin a soudem určeného styku. Nezletilý dobře vychází i s novou partnerkou otce. Otec má pochybnosti o tom, že matka o syna dostatečně pečuje a má zásadní pochybnosti o tom, zda je schopna dbát i o jeho řádný morální a emocionální vývoj. Děkuji. Tak, děkuji vám. Tak, pane Smékale, postavte se, prosím. My jsme vyslechli vlastně, o co se jedná v tom návrhu z úst vašeho právního zástupce. Zajímá mě vaše argumenty. Můžete se vyjádřit, prosím. Je to přesně tak, jak právní zástupce povídal. Má žena se rozhodla svlékat u tyče, obnažovat se. Myslím si, že, prosím tě. Myslím si, že dítě v takovéto... takovéto situaci nebude mít normální vývoj. Zajímá mě to, co jste před malou chvíli řekl, obnažovat se, rozhodla se obnažovat, co si konkrétně pod tím pojmem tady mám představit, obnažovat na veřejnosti, pravděpodobně. Já si nikdy nevím, že si neobnažuju, to meleš, prosím tě. Staniny a... No jasný. Tak nějak...
Tak nějak jako to známe asi z televize, tam nechodím do takových podniků, ale žena se rozhodla. Dobře, já použiju vaše slova, budu citovat. Slíkačka, taniny a padla také tyč, to znamená, můžete být konkrétní a nějakým jaksi srozumitelným způsobem se vyjádřit, o co vlastně jde. Jako myslíte, o co jde? Slíkačka, jako taniny, tyč. To znamená, dobře, já to přiložím. No, striptease, normálně, striptease klub. Prosím, a máme tady, bar, to vymýšlíš. Bar, kde se ženy prodávají, ukazují své rady. Dobře, takže já to přiložím do nějakého srozumitelného jazyka. Vaše žena se rozhodla pracovat jako tanečnice u tyče, ano? No co všechno tam dělá, to fakt opravdu nevím, ale tohle je minimum. To vymýšlíš, to vůbec není pravda. A máte to potvrzeno? Mám to potvrzeno, samozřejmě. Můj známý byl v baru, viděl striptease, tancovat u tyče paní, až pak si uvědomil, že je to moje Pavla. Poznal jí a řekl mi to, že jí tam viděl. Vy osobně jste se tam šel do toho baru podívat? Šel jsem se tam podívat, neměl jsem to potěšení, že bych viděl a proč jsem Pavlu tam byla, se svlékat, no? Proč? Ale protože jsem nebyl schopný poslat prachy. A já jsem prachy potřebovala. Tak co jsem asi jako měla dělat, abych se postarala o naše dítě, když na ty Já prostě nechci, aby náš syn v takovémto prostředí vůbec. Tak se máš líp starat, že jo? Co když z něj bude nějaký úchyl, boajer, travestita? Taky úchyl. Nepotřebuji mámu vidět. Tak, paní Smekalová, postavte se, prosím. Musím vás upozornit, že jste použila nevhodná slova na svou obhajobu. Vy jste se snažila svému muži vysvětlit, proč jste tančila u tyče. Ten svůj prostor dostanete. Byla jste poučena svým právním zástupcem, jakým způsobem se u soudu chovat. Určitě nepoužívejte vulgarizmy, to je jedna zásada. Druhá zásada, odpovídejte pouze na otázky, pokud je dostanete. Dobře. Můžete se posadit a nezdržujte. Tak, my jsme skončili u toho, že vy osobně jste u té tyče svou ženu tančit neviděl. Vycházíte vlastně jen z toho, co vám řekl váš známý, který jí u té tyče tančit viděl. Dobře, z jakého důvodu se tedy domníváte, že ta její aktivita může ohrozit zdravý vývoj vašeho dítěte? No tak, co když ji uvidí slékat se nějaký třeba otec spolužáka mého syna? Ale já si když ji uvidí slíkám ve škole, já si to viděl, neumím si představit, tě, že jsem v jeho kůži a ví se o mě obecně, že moje máma je. Já nejsem žádná kreténe, že se sliká, to dovoluješ. Jo, neumím si to představit, asi by to na mě mělo hodně těžký dopad. Ježiš, ty jsi chudák. A já jsem chudák, náš syn je chudák. Že tohle musí snášet. Jak to jako, co snášet? A co mu říkáš teda? Co ty víš, co ty snášíš? Víš, co říká, prosím tě, se o ní ani nestaráš. Paní soudkyně, tak takový přesně si myslím, že to může mít vliv na mě. Co vliv, prosím tě? Tak, paní Smekalová, postavte se. Vy jste začala tančit u tyče, jak jsme slyšeli, právě proto, že jste potřebovala peníze. Teď o nějaké peníze přijdete, protože vám udělují pořádkovou pokutu ve výši 2,5 tisíce korun. Jak to vyřešíte, je vaše věc, nicméně toto jde na váš vrub. Můžete se posadit. Tak a přesně tohle je má žena, neumí hlídat své emoce a to asi tak i u té tyče. Nebo tak ji nedělá problém. Dobře, takže vám nejvíce překáží to, že vaše žena se rozhodla pro tyto aktivity. Pak tedy budu vycházet z toho, co mám uvedeno ve spise a položím rovnou otázku. Vaše bývalá žena vede nějaký bar, svůj bar? Ano, vede svůj bar, je tam asi manažerkou nebo něco takového. Dobře, to je běžné podnikání. Běžné podnikání by to bylo, ale mně nepřijde normální, paní soudkyně, vám snad, jo, že by malý dítě ve spojení se striptýzem, s nahotou, latexem. Jakým latexem? A co by jenom, tam dělal latex, to, že prosím tě? A co on by s tím měl být společnýho? No jasně, ale mně je to i noční bar, že jo? Co noční bar? Tak je otevřený syn v noci, tak je noční asi. Že co? Je noční. A co na tom špatného? No já si myslím, že můj syn by potřeboval mít normálně klasickou rodinu, čas, přes den být s ním, v noci, a já jsem v noci s ním, spát,
ne se kroutit u tyče. Ale nikdo se u tyče nekroutí, ale... To, že se vaše bývalá žena rozhodla pro tuto podnikatelskou činnost, je jediným důvodem, pro který žádáte o svěření syna do své péče? Ano, paní soudkyně, víceméně, ano. Je to dobře, znamená to tedy, že v ostatních ohledech bylo vše v pořádku, ano? Vaše žena se vzorně, bývalá žena tedy, se vzorně starala o chlapce, vzorně pečovala o jeho zdravý vývoj, měl vše, co potřeboval, ano? Víceméně, ano. Takže žádné jiné větší výhrady nemáte, pouze to, že její podnikatelská činnost jaksi není v souladu s mravní výchovou dle vašeho názoru. Přesně tak, to teda není. Konkrétně se na to podíváme z toho hlediska s paní Smékalovou. Děkuji, mě to bude tady stačit. Můžete se posadit. Díky. Pane doktore, předneste své vyjádření k návrhu, prosím. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, matka s žalobou otce nesouhlasí. Nevidí jediný důvod, který by přesvědčivě hovořil ve prospěch toho, aby se změnilo to, co již funguje. Nezletilý je v pořádku a řádně prospívá. A k žádné zásadní změně poměru odůvodňující takový zásah do režimu a péče o nezletilého nedošlo. Matka netuší, co otec míní tím, že má zásadní pochybnosti, zda může matka zajistit nezletilému synovi řádný mravní vývoj. Proto navrhujeme, aby byla žaloba prostě zamítnuta. Děkuji. Tak dobře, děkuji vám. Můžeme se, paní Smékalová, podívat na celou situaci z vašeho pohledu. Prosím, postavte se. Tedy v současné době provozujete vlastní noční bar, ano? Ano, provozuji. Bordel. To není to žádný bordel. Přesně vás vedlo k založení takového podniku? Mám praxi v gastronomii, dřív jsem dělala provozní a když se naskytla tato příležitost, tak jsem po ní skočila. Vy jste se rovnou rozhodla, jak si začít podnikat, nebo k tomu byly postupné kroky? Co vás k tomu konkrétně vedlo? Známý se odstěhoval a hledal někoho, kdo by převzal zavedený podnik. Takže jsem se toho ujala. Díky vlastně té svobodě, co díky tomu mám, a samozřejmě taky financím, což já potřebuji jako matka samoživitelka. V čem spočívá náplň vaší práce? Takže já jednám s dodavateli a starám se o směny, nebo píšu směny barmanům a barmankám a starám se o celkový vlastně chod baru. O jakou máte... na držence, pardon. No určitě, prosím tě. Jakou máte pracovní dobu? Tak, bar je otevřený od 9, ale já si vlastně směny můžu přizpůsobit svým potřebám, nebo spíš směnám potřebám pro kupka. Dobře, to znamená, že můžete pracovat také z domova? Z domova, samozřejmě. Ano, můžu pracovat i z domova, ale většinou všechno zařizuju, když je pro kupek ve škole. Nepotřebujete být někdy v tom baru v pozdních nočních hodinách? Tak občas se to samozřejmě stane, ale tak není to často. Pavlo, celý týden si byla pryč. Celý týden pro kupek celý říkal. Týden, ano, ježiš, ale to bylo výjimečně. Byl u babičky. No a to jako je na tom něco divného, jako být u babičky nebo co? Týden pracovně být. Ano, ale tak to je občas, není to každý týden, že jo? Týden v baru. No a? Tak navážu na to, co jste si právě sdělili. Tady padl týden, že jste musela být pryč a vlastně váš syn byl tedy tím pádem pouze s babičkou, nebo máte ještě někoho, kdo vám pomáhá? Ještě občas sestra mi pomáhá. Zhlídání. Občas sestra. Stává se často, že pro syna potřebujete večerní či řekněme tak, celonoční hlídání? Tak občas to samozřejmě stane, ale to je velmi výjimečně. Dostaneme se k tomu, co vlastně předcházelo. Vlastně jsme se dozvěděli, že vy jste z jakési finanční nouze se chopila příležitosti, začala jste tančit u tyče. Jak to tedy je s touto vaší profesí tanečnice u tyče? Tak jestli to potřebujete vidět, tak ano, pár týdnů jsem tancovala u tyče. To ale... znamená, že to byla jakási pouhá epizoda ve vašem životě? Ano, bylo životě? To jenom taková chvilková záležitost, protože jsem bohužel v té době neměla peníze a otec tady taky nebyl schopný se postarat a peníze poslat. Dobře, a za tuto činnost, a řeknu to ve velkých úvozovkách, za tuto činnost byly slušné peníze, ano, to byly, které proto se jsem vám to vyplatili, abyste tedy toto ano, vyplatila dělala. Jsem to. Ale nedělala jsem to dlouho, bohužel prostě nemám na to, abych tohle to dělala, ale bylo to fakt jenom v té situaci, že to byla potřeba kvůli penězům. Vy tedy trváte na tom, paní Smékalová, že ty obavy, které jsou ze strany vašeho bývalého manžela, z jeho pohledu oprávněné, že jak si narušujete nebo ohrožujete zdravý vývoj vašeho společného dítěte, jsou liché, ano? Ano, to jsou. Dobře, děkuji. Pane doktore,
Máte otázky k paní Smekalové? Ano, jistě, děkuji. Paní Smekalová, vy sama přiznáváte, že jak si inklinujete k takovým nestandardním formám výdělku, noční podnik, tanec utyče a podobně. Sama jste také hrdě prohlásil na začátku, že máte vzdělání v oboru gastronomie. To se domnívám, že to s tímto příliš jaksi nekoresponduje, abych tak řekl, protože si nemyslím, že v nočním podniku aspirujete na Michelinskou hvězdu nebo hodláte soutěžit soutěži barman roku. Každopádně řekněte mi, jak jste se k těm podobným činnostem dostala? To má nějakou historii, nějaké kořeny předtím, nebo? Nemyslím si, že by to bylo důležitý. No, já si myslím, že to je důležité, tak prosím, odpovězte. Tak pokud to potřebujete vědět, tak jsem kdysi, právě kdysi dávno, pracovala v jednom baru. Jako obsluha na hřebes. No, tak zase tak stará nejste, aby to bylo v pravěku, ale spíš se ptám z toho důvodu, abyste nám prozradila, jak jste se k tomu dostala. Ono se vám k tomu nechce, protože ono to vycházelo z toho, že jste se v jistých podnicích svlékala jaksi nahoře bez. Je to tak? Ano, kdysi někdy ve 18, ve 20, ale tak nemyslím si, že by to bylo úplně důležité, co jsem dělala ve 18 nebo ve 20. Tak dobře, mohli bychom teoreticky vám to jaksi odpustit s tím, že jste byla mladá, neskušená, hloupá s prominutím, ale dnes už jste dospělá, máte syna, čili byste měla mít jaksi zodpovědnější přístup. Myslíte si, že podobný druh práce je právě pro matku malého dítěte vhodný? Já jsem provozní teď. Jako. Jak? No, jste provozní, ale v jakém podniku, že? To normální bar. Jako, jak v jakém podniku? Vy no, to děláte, úplně, kdyby to byl nějaký bordel? Úplně normální bar to, vážená paní, není. Normální bar je takový, kam přijdete a dáte si třeba drink nebo něco malého. A to se tady dát nemůžete, nebo co? No můžete, auto vám kroutí nad hlavou zadkem. A tam slečená, žádný se nekroutí, ale... Ale to je přesně, to nevím, do jakých barů chodíte žena. Vy, ale tohle u mě není. Nenapadá vás taky, že může být potíž pro vašeho syna v tom smyslu, že se ho třeba ve škole nebo na jiných místech ptají, co dělá maminka, co jim říká? Tak dřív, když jsem tancovala, tak jsem u toho dělala i pokladní, takže říkal, že jsem pokladní. Aha, a dnes? Tak dneska říká, že jsem provozní. Takže vlastně nutíte toho chlapce, aby jaksi žil ve lži. Jak ve lži? Tak co jsem uměla říct? Jako on by tomu stejně nerozuměl, je na to dost malej. No, jak už jsem tady říkal, vy sice říkáte, že děláte provozní, ale opakujeme vám tady i s vaším mužem, všichni, co tady chápou, kromě vás, že dělat v baru je něco jiného, než dělat v baru, ve kterém se svlékají ženy. Ale u mě se nikdo nesvlíká. Nebo tam tančí utyče a vyzývavě... No tančí. Netančí. No to se tady nebudem dohadovat. Nevím, proč to teď popíráte, když jste to sama před chvíli přiznala. Každopádně i to, že mu lžete, považuji za značně negativní. Ale já mu nelžu, já mu říkám pravdu. Tak vy asi nerozeznáte asi ani rozdíl mezi pravdou a lží. Jak to asi nerozeznáte vy. Svým lžím věříte. No, lže, Ty lžeš prostě, ty jsi kretén, vole, drž hubu. Postavte se, pane Smekale. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2,5 tisíce korun, paní Smekalová. Vám opakovaně uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2,5 tisíce korun. Posaďte se, pane doktore, máte-li další otázky? Nemám, prosím. Děkuji. Děkuji, nemám. Pane doktore, vy máte otázky ke své mandantce? Ano, ovšem. Tak prosím. Děkuji, paní předsedkyně, za slovo. Rád bych jenom podotknul jednu věc, že protistrana nepředložila jediný důkaz o tom, že ta tvrzení, která tady prostě pronesly ohledně vybavení baru nebo jeho náplně toho provozu, že to je pravda. Jo? Já jsem se v tom baru byl podívat, žádné tyče tam nejsou. Tak věřte tomu, pane doktore, děkuji za toto konstatování, ano. Ale soud je v přesmyslech a opravdu jsem si toho všimla, že nepadl jediný důkaz o tom, ano. Že to tak je a žádný směr těchto otázek nebyl veden. Děkuji. Prosím, můžete se ptát, pane doktore. Děkuji, pojďme věcně. Paní Smekalová, prosím vás, v jaké výši určil opatrovnický soud vyživovací povinnost vašemu bývalému muži vůči vašemu společnému synovi? Teď je to 3200. 3200, dobře. A váš bývalý manžel ty peníze posílá pravidelně v daném termínu? No, tak většinou
mu to pár dní trvá, někdy i 2 týdny a to už musím urgovat. Dobře, jak často se to zpoždění vyskytuje? No, skoro po každý. Po každé. Co lžeš, peníze dostáváš každý měsíc. No já nelžu, je to pravda. No, ale s jakým stylem, že jo? Dobře, a čím to pan Smekal zdůvodňuje? Tak, párkrát přiznal, že je to tím, že nemá peníze a většinou řekl, že se mu to vykouřilo z hlavy. Jako kdyby zapomněl, že má vůbec dítě. Jo. Vykouřilo z hlavy, to je dost zajímavá záležitost. Nicméně pan Smekal působí jako moderní člověk. Zcela určitě má nějaký osobní účet, nemá peníze jenom doma někde pod polštářem, takže není problém pro něj nastavit trvalý příkaz a pak by ty platby chodily zcela pravidelně. Víte, čím se váš bývalý manžel v současnosti živí? Myslím, že aktuálně dělá prodavače v nějakém autoservisu. Aktuálně? To znamená, že nemá nějaké stálejší zaměstnání? Ty práce docela dost střídá a občas se stane, že tu práci ani nemá. Což tedy může vysvětlovat to, že vašemu synovi ty peníze neposílá pravidelně. Peníze dostáváš a moje peníze jsou aspoň čistý. Dobře, paní Smekalová. Dobrý pocit z nich mám. Paní Smekalová, to znamená, že vy jste již zvyklá léta žít v takové nejistotě, zdali ty peníze vůbec přijdou nebo nepřijdou. Přesně tak. Takže veškerá ta iniciativa stojí na vás. Ano, když říkám, že úplně na něj kašle. Dobrý, zase se to svádí. To je... No jistě. Ty to svádíš ještě na mě. No jistě. Já jsem příčina toho, přesně, kde ty pracuješ. Já, co děláš? Jedno, kde já pracuji. Je ta minulost. Jo. Ale aspoň ho uživím, když ty mi s tím nepomůžeš. Takže vy vlastně na svého syna vyděláváte větší měrou, také s ním trávíte volný čas, věnujete se mu. Rozhodně, určitě naproti víc tomu, než tady. Co se týče platební morálky pana Smekala a toho přístupu, na základě toho je zcela jasné, že asi to svěření vašeho dítěte do jeho výhradní péče by nebylo v zájmu nezletilého. Děkuji, nemám další otázky na mou analku. Tak, děkuji. Pane doktore, vy máte otázky k panu Smekalovi? Ano. Tak postavte se a pane doktore, vy můžete začít. Dobře, pane Smekale, prosím vás, jaký je váš aktuální měsíční příjem? Mně stačí nějaká průměrná část. Okolo 25 tisíc. Takže na vašeho syna, podle toho, co řekla tady má mandantka, máte platit 3 200, říkám to správně? Ano, výborně. Platím. To není žádná likvidační suma. Proč se tedy opožďujete s těmi platbami? Dostanete každý měsíc těch 25 tisíc? Já se neopožďuju, vždycky dostane tolik, kolik má dostat. No, prostě ale po výplatě dostaneš peníze. Po výplatě, no. A kdy máš, prosím děte? Prosím vás, po výplatě, co to znamená? Který den v měsíci to je? Okolo 15. Okolo 15. Dobře. A vy ale ty peníze okolo 15. neposíláte. Kolikrát je to až koncem měsíce? Jo, tak někdy zapomenu. Někdy? Je to skoro pořád. Zapomenete? Tak jak jako můžete zapomenout na své dítě, ano. Že máte dítě? To nezapomínám. Ne? Že to není vidět na tom účtu. Dobře. Tady je právě výpis účtu mé mandantky. Cože? A podle toho výpisu, pane Smekale, máte tak lehce pobavený výraz, když o tom mluvíme. Nicméně vy jste za tu dobu, co máte soudem stanovenou vyživovací povinnost ve výši 3200 korun, vy jste tu platbu poslal na čas pouze jednou. Paní předsedkyně, smíme ty výpisy dorušit soudu krátkou cestou? Ano, přistupte. Děkuji. Pane doktore, chcete nahlédnout? Ne, děkuji, nemám zájem. Dovolím si pouze poznamenat, že sice se pan kolega snaží, seč může, tak jedná se sice o spožděné platby, to je pravda. Nicméně neexistuje žádný dluh na výživném, to je podstatné, čili vaše argumentace je poměrně lichá, řekl bych. Děkuji. To je pravda, pane doktore. Pane doktore, máte-li další otázky, prosím, pokračujte. Děkuji. Jak s vaším synem obvykle trávíte čas, když jste spolu? Tak jakou máme náladu? Jakou máte náladu? A většinou jako otec se synem. A většinou máte takovou náladu, že syn buď kouká na televizi, nebo hraje počítačové hry? I to občas děláme, když prokupek chce, tak ano, nevidím na tom nic špatného. Přece dětství. Takže tedy potvrzujete, že většinu času nezletilý u vás tráví tím, že se kouká na filmy nebo hraje počítačové hry? Co mu teda hodně věnuješ? Většinu času bych neřekl, ale ano, možná spolu i takhle nějak jako se synem komunikujeme skrze takové věci. To je skvělé, že spolu komunikujeme. Mám ho rád a dělá to, co dělat chce společně, já s ním, když je u mě, ano.
Dobře, a berete ho třeba na nějaké kulturní akce? Staráte se o jeho kulturní rozhled nebo děláte spolu nějaké sporty? Pečujete o jeho fyzický i kulturní rozhled? Vy koukáte si moc na filmy, já tomu úplně nerozumím. Je mu 7 let, jaký kulturní jako, takže myslíte, přednášky? Ne. Takže nepečujete, je to tak, ano? Námitka, to je manipulativní jednání ze strany mého kolegy. Tak, námitka se přijímá, pane doktore. Pane doktore, tak. Zeptejte se malinko jinak. Dobře, pane Smekale, vy vypovídáte, že se synem neprovozujete žádný sport. Dobře, jaké máte povědomí o jeho zájmových činnostech? Je mu přeci jenom 7 let. Ano. Vím, že koníčky v tomhle věku dítě rychle mění. Bavíme se o tom, dobrý. Má rád balón, co vím. Co myslíte tím, že má rád balón? No, občas si čutnem, no. Aha, a víte o tom, že ten fotbal je vyloženě jeho vášní? Že se mu pravidelně věnuje? Víš to, ani tohle nevíš. Jsi teda otec. Dítě je mu 7 let, co to mluvíš? A co, že mu je 7 let? Mluvíš? To neznamená, že jako, má jako sedět doma u televize? Sedět, i to je možný. Wow, proč ne? To je super výchova teda. Já ho mám jednou za 14 dní na a víkend. A posadíš ho k televizi? Neposadím ho k televizi, bavíme se u nás. Šli jste někam ven, tak sedíte doma a čumíte na televizi. Má ho ráda, on jí má rád. Máme se rádi. Dobrý, že si to v sedě nebo ve stoje. Před televizí. Wow. No. Dobře, pane Smekale. Jsme kompletní. Pane Smekale, zůstaňme u tématu. Mě zajímá, jestli si nám nějak podporujete v tom fotbale. Protože podle toho, co jsem slyšel, tak má na něj talent. Myslím si, že... No, teď, když to vím takhle, jako jestli to je nějaký... Mohl bych v tom se zlepšit asi, ale nemám špatný pocit. Nemáte špatný pocit, ale já mám velmi špatný pocit, pane Smekale. Já mám pocit, že vztah k vašemu synovi je docela vlažný. Takže pakliže vy tady žádáte o změnu poměrů, tedy o svěření vašeho nezletilého syna do vaší výhradní péče, tak já bych to rozhodně nedoporučil na základě toho, co jsem tady slyšel. Děkuji. Nemám další otázky. Tak děkuji vám. Pane doktore, vy máte otázky ke svému mandantovi? Děkuji. Než začnete, pane doktore, já bych ráda verifikovala jednu informaci. Vy jste na otázku pana právního zástupce, pana doktora, vaší bývalé ženy, když se vás tedy zeptal, jak se stýkáte se synem, tak jste odpověděl podle nálady. A pak jste v průběhu dalších výpovědí řekl, mám ho jednou za 14 dní. A já bych ráda verifikovala tyto informace. Soudem bylo stanoveno tedy, že budete se pravidelně stýkat se synem každých 14 dní a prázdniny, podle tedy údajů ve spise, byste měl mít syna na 2 týdny až měsíc, podle toho, jak se dohodnete se svou bývalou ženou. Toto probíhá bez problémů. Ano. Máte syna pravidelně každých 14 dní, ne podle nálady třeba jednou za 3 týdny. Jasně, špatně jsem to možná podal. Já myslel tu chování, když už jsme spolu, tak děláme to, co nás baví podle nálady. Dobře, ale berete si syna pravidelně každých 14 dní, jak bylo určeno soudem, opatrovnickým soudem. Ano, beru. Dobře. Můžete to potvrdit? Tak většinou bere, no. Ale občas si to postavte taky... se, paní Smekalová. Trošku mě zneklinuje tady ta odpověď vaše. Prostě bere nebo nebere, ano nebo ne. Nic víc, nic míň. Bere se ho. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Pane doktore, začněte. Tak, slyšeli jsme tady řadu útoků na vaši osobu a zazněla tady fakta, která byla nesčetněkrát překroucena. Tady je další důkaz, kdy vaše žena místo toho, aby jednoznačně odpověděla ano, tak... kroutí hlavou a říká možná ano, spíše ano, ale jo. Je to jednoduše tak, že o svého syna se staráte řádně. No, manželka se asi bývala. Co se týká toho fotbalu, tak jste zbytečně skromný, protože možná byste se mu mohl věnovat více, to je třeba pravda, ale já se domnívám, že se mu věnujete dostatečně, podporujete ho dostatečně. To, že s ním nejezdíte na všechny možné zápasy, prostě pokaždé to nevíde, že? Konec konců můj kolega také, pokud vím, nehraje se svými dětmi fotbal, konec konců ani by to neuběhal. Ale... Tak, pane doktore, bylo to nutné? Možná ne, ale možná to také nebylo od věci. Pane doktore, doporučím vám, abyste se opravdu soustředil pouze na otázky pro svého mandanta, k tomu jste ostatně dostal prostor. Jistě, omlouvám se. Tak pojďme tedy od těch domněnek a spekulací, pojďme k tomu, co je opravdu důležité. Zajímá mě,
především rodinné zázemí. Máte v současnosti partnerku? Ano, pane doktore, 2 roky. 2 roky. Mám partnerku. Předpokládám tedy, že váš syn ji dobře zná. Znají, mají se rádi, je to oboustranné. Tak, vycházejí spolu dobře. Čili váš syn může vlastně vidět de facto takový správný model rodiny, čili muž, žena a dítě. Takový standardní svazek. Je to tak? Ano, ano, co jste. Dobře, navíc, jestli se nemýlím, tak jste svou partnerku požádal o ruku, ano, a brzy se budete ženit. To je poměrně zásadní věc, čili řekněte nám upřímně, jak se k tomu staví váš syn. Můj syn se na svatbu moc těší. Nemá s tím žádný problém? Nemá s tím problém, ne, ne, ne. Dobře, dobře. Určitě ne. Budem kompletní. Je vaše partnerka srozuměna nebo připravena na to, že byste mohli žít ve společné domácnosti společně s vaším synem? Má partnerka dělá učitelku v mateřské školce, k dětem tíhne, těší se na to. Vás miluje, to znamená, miluje. Váš syn jí nevadí, ba naopak. Ba naopak, mají se rádi. Tak já se domnívám, že je nad slunce jasné, že u otce je pro zdravý vývoj dítěte ideální prostředí. Děkuji, nemám další otázky. Tak děkuji, můžete se posadit. Díky. Soud pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává svědkyni Kamilu Poláškovou. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já vyučuju jejich syna, jsem třídní učitelkou Prokopa, takže znám oba tady rodiče. Dobře. Paní svědkyně, máte dojem, že v současné době je nezletilý Prokop spokojené dítě? Tak do školy chodí normálně připraven, chodí včas, vše má domácí úkoly, čistě chodí oblečen, tak nevidím důvody, samozřejmě do toho nevidím, ale... Dobře, takže máte pocit, že ve všech směrech je o něj dobře se týká školy, určitě postaráno. Vy víte, jaké povolání, jakou profesi dělá jeho matka? No, vím, samozřejmě. Víte, že podniká? No, podniká, ale tak bych řekla, má takovou nestandardní práci. Nestandardní v jakém slova smyslu nestandardní? Bude nějaký noční bar nebo klub, přesně nevím, ale určitě to není nic, co by bylo tak běžného. Do jaké míry se otec o nezletilého zajímá? Tak o prospěch, o jak se projevuje, jak se mu daří. Chodí na všechny třídní schůzky, vždycky chodí tady pán. Dobře, takže se vám jeví jako svědomitý rodič. Smekal, ano, ano, a myslím, že až nad úroveň, jakou by měl, má přehled vždykoliv, co probíráme, jakou látku a všechny školní aktivity, kterých se zúčastníme, kamkoliv nějaké kulturní akce, výlety, tak vždycky pan Smekal všem ví. Dobře, to znamená, že v průběhu Děkuji. Roku se o syna zajímá také mimo třídní schůzky, Určitě, jaký ano, má prospěch. Ano. Vy jste řekla, že na jeho vzdělání mu asi hodně záleží. Samozřejmě. Takto pečlivá je také matka? Tak já myslím, tak v rámci možností, že podepíše žákovskou knížku, na třídní schůzky právě chodí pan Smekal hlavně, to paní Smekalová ne, a že má samozřejmě teď spoustu práce asi s tím svým nočním klubem, nebo co to má. Dobře, ale vy jste řekla na začátku toho výslechu, že úkoly má vždy... No má, samozřejmě, hotový, ale... To znamená, že ta příprava doma asi probíhá, protože... Tak Prokop je chytrý žák a svědomitý, takže já myslím, že zatím žádná příprava, aby paní Smekalová mu něco musela s ním doma se doučovat nebo jakkoliv pomáhat, tak zatím není vůbec potřebná ani. Myslíte si, že v té péči matky by malý Prokop měl zůstat? No určitě ne. Nemůžu to vzít ze své pozice, protože do toho nevidím, nejsem s nima doma, ale jsem zastáncem tradičního plné rodiny. A to u pana Smekala by určitě Prokop měl. Dobře. Já jsem jeho biologická matka, tak co tam pletete nějakou? A já nic nepletu. Tradiční rodinu, já nic tady nepletu. Pletete jabka, hrušky dohromady? Ne, ne, ne. Nic tady nepletu a vůbec se vám do toho, co tady povídám. Já jsem si uvažila, že jste slušná ženská, ale evidentně ne. V každém případě Prokop se projevuje ve škole. Spokojený, úkoly,
všechny vždycky má, chodí čistý, upravený, tam problém vůbec žádný není. Tak, děkuji. Pane doktore, můžete klást otázky. Děkuji. Paní Polášková, vy tedy znáte oba rodiče Prokupka, znáte i novou partnerku pana Smékala, paní Lenku? Ano, znám paní Lenku, protože s panem Smékalem chodí vždycky, doprovází ho na všechny třídní zkoušky, chodí s ním. Jak na vás působí celkově ten vztah? Milá, sympaticky a navíc je z oboru. Je učitelkou mateřské školy, takže... Dobře, a domníváte se, že mají mezi sebou vzájemně tito tři hezký vztah? Určitě. Je to vidět, jsou to milí a chytří a lidé, kteří, já myslím, že můžou mít spolužít jako a zajistit, vlastně pan Smekal může zajistit s novou partnerkou úplnou celou rodinu. Jsou vám, paní svědkyně, známy ještě nějaké okolnosti nebo důvody, pro které by bylo dobré, aby byl chlapec svěřen do péče otce? Ano, vím, pro koho bude mít sourozence, takže už teď by právě bylo bráno být úvahu to, že aby vyrůstal se svým sourozencem a jak jsem říkala, že pan Smekal znovu jeho partnerkou, s jeho manželkou mu nahradí klasickou funkční rodinu, tak aby byly děti i spolu. Že on není schopný uživit ani jedno dítě a pořídí si druhý, tak to je fakt super. Ano, to je skvělá zpráva. Čili se domníváte pochopitelně, že by oba sourozenci jak si měli vyrůstat společně. Samozřejmě, jsem zastánkyní toho a vidím to dennodenně ve škole a jak ty děti trpí, když jsou sami. Těšíme se na to, a navíc Prokop je sám doma. Jo. Děti má kolektiv akorát ve škole a pak i zavřený, vím, že... Jak sám doma, není sám doma? No, sám doma, bez dětí, bez... Nemůže si ani, vím, že... Doma vzal děti asi, ani... že jo? Čili, shrneme-li to, pan Smekal udělal řadu kroků k tomu, aby jak si založil novou rodinu. Ovšem podstatné je, že pochopitelně počítá i s účastí svého prvorozeného syna. Je tady proto, aby mu společně se svou novou partnerkou Lenkou poskytl nový domov a aby jaksi ho nechal vyrůstat se svým novým sourozencem. Děkuji, já v tuto chvíli nemám více otázek. Děkuji. Tak dobře, děkuji vám, pane doktore. Pane doktore, vy máte otázky ke svědkyni? Ovšem. Tak prosím. Paní Polášková, všechno to, co říkáte ohledně rodiny a tak dále, to zní velmi logicky, ale na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že krev není voda. A pakliže tady pan Smékal splodí další dítě, tak veškerá nebo většinová pozornost, dá se předpokládat, se přenese na něj a bude to vlastně vztah mezi jím, jeho novou partnerkou a jejich dítětem. A dá se také předpokládat, že malý Prokop by mohl být také trošku mimo toho, zatímco teď je se svou matkou. Není vždycky sám doma a je třeba i s babičkou. Nakonec má mandantka nikdy nebránila tomu, aby třeba se mohl pan Smékal stýkat se svým synem i častěji. A to nemluvím o té špatné platební morálce pana Smékala. Nicméně, dobře, to je takový úvod. Mě zajímá jedna věc. Já se nemohu zbavit pocitu, že vy panu Smékalovi výrazně nadržujete. Ne. Proč? Ne. Nenadržujete. Co jako? Ne. Prosím vás, to nám řekněte vy. Je vám pan Smékal nějakým způsobem blízký nebo nějak blížší? No, samozřejmě ne, já tady říkám, my se známe tak, jak znám všechny ostatní rodiče mých žáků a nevím, co tady jako máte, co? Paní Polášková, prosím vás, jsme dospělí lidé. Máte nějaký přátelský vztah s panem Smékalem? No, samozřejmě, že ne. Nemáte, já vás upozorňuji. Paní Polášková, některé věci se dají zjistit. A já vás upozorňuji, že křivá výpověď v pozici svědka je trestný čin. Jste si toho vědoma? No dobře, tak jako ano? Máme spolu nějaký intimní vztah. Máte spolu intimní vztah? Párkrát. Intimně se stýkáte. Ale to není nic, jako by se to bralo, aby to nic, to nemá nic společného s tím, o čem tady se tady co důvodíme. Tak nějaký morálce, ty vodila sám chrápeš se dvouma ženskýma, ještě před já tady říkám to, co si celou dobu myslím. Vstoupím do toho, pane doktore, pane Smékale, postavte se. Že se nestýdíš. Tak, vy můžete potvrdit slova, která právě řekla paní svědkyně Polášková. Máte spolu intimní poměr? Intimní je silné slovo. Nemáme... Máte spolu poměr? Stýkáte se intimně? Nic, občas spolu spíme, ale
Máme to jasně daný, jenom fyzicky. Jasně daný, že se nestydíš. Co si tady hraješ na rodinu? To znamená, že se jedná z vaší strany pouze o fyzickou záležitost. Nemáte straně mezi sebou nějaký opravdu, řekněme, milenecký vztah? Nemáme, paní soudkyně, ne, opravdu. Prostě, dobře. Pouze. A z vaší strany také je to pouze ano, fyzické. Je to tak přesně, nenárokujete, nenárokujete si jako více, že byste ne spolu žili. Dobře. To na věci nic nemění, že čekáte dítě s vaší partnerkou, tady bojujete o syna. Dobře, děkuji. Nehodnotím, nesoudím to. Je to vaše věc. Děkuji, můžete se posadit. Pane doktore, máte otázky k paní Poláškové? Pouze jednu, paní předsedkyně. Paní Polášková, vzhledem k tomu, co jste tady teď přiznali s panem Smejkalem, máte pocit, že přistupujete k celé věci a že tady vypovídáte zcela nezaujatě? Ano. Děkuji vám za odpověď, nicméně já jsem zcela opačného názoru. Paní předsedkyně, nemám další otázky. Dobře, děkuji. Paní svědkyně, váš výslech je u konce. Posaďte se, prosím. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Ester Fabiánovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já jsem podřízená paní Smejkalové a jejího bývalého manžela neznám. Bývalého manžela neznáte, paní Smejkalovou znáte dobře? Ano, známe. Já pracuji v baru jako její zástupkyně, takže se s Pavlou stýkáme i soukromně. Takže známe se, no, bych řekla, velice dobře. Taky tančíte? Tak, ten bar... To vás nemusí vůbec zajímat. Ten bar poskytuje především noční zábavu, je to takzvaný noční bar. Mohla byste soudu konkrétně popsat, co nabízí hostům? Tak náš noční bar nabízí především například o víkendu. Máme disc jockeye a dvě holčiny, které lákají zákazníky na parkét, kde tancujou. Pak to tam je vlastně i o nějakém intimnějším posezení a samozřejmě o alkoholu. Jsme bar, takže vlastně na alkoholu alkohol nabízíme povětšinou. Dobře, navážu na to, co jste řekla, že tam máte dvě děvčata, která vybízejí hosty k tanci, nějaké, řekněme, volnější aktivity nebo atrakce pro dospělé, v uvozovkách řečeno, bar nenabízí? Ne, to si jenom myslí tedy její bývalý manžel, že by jsme tam měli například striptease nebo obsluhu nahoře bez, to tam samozřejmě určitě není. My jsme tady hodně rozebírali to, jakým způsobem vlastně vede paní Smejkalová ten noční bar, má dítě. Je to noční bar, mnohokrát odchází nebo docela často odchází na noc z domova do toho baru. Jak často pobývá v baru? Tak Pavla se v baru vlastně většinou nevyskytuje. Když pracuje, tak je to přes den, anebo v nějakých výjimečných situacích, kdy je potřeba opravdu její přítomnost v baru. Já jsem její zástupkyně, vlastně mám to všechno na svých bedrech, takže když opravdu nevím, tak zavolám Pavle. A když to jde, tak se to vlastně řeší většinou jakoby přes telefon. Paní svědkyně, mě to bude stačit. Pane doktore, prosím. Děkuji. Paní svědkyně, řekla byste, že paní Smejkalová má na svého syna špatný vliv? Ne, určitě ne. Určitě ne. Pavla se snaží svýmu synovi vlastně dodat všechno, co se teď vlastně stalo u nich. Nemá tátu, takže se mu snaží vynahradit všechno, co by ta rodina měla mít. Já vím o tom, že vy s nezletilým občas přijdete do styku, ano, že s ním někdy si i povídáte. Vyjádřil se někdy před vámi, jaký má vztah ke svému otci a jeho nové partnerce? Tak on se o Prokopu jakoby tátovi moc nebaví, ale jenom byla taková situace, ano, a měl takovou jakoby poznámku, která mě dost jakoby zarazila. Poznámka, čeho se týkala? No, vlastně měl odjet ke svému tátovi na víkend a svěřil se nám, my jsme právě byli na bruslení. Ano. Tak se nám svěřil, že vlastně k tátovi nechce, protože ona jeho nová partnerka si ho moc nevšímají. A když vlastně si třeba chce s tátou hrát, nebo vlastně na něho mluví, nebo se s ním chce povídat, jako táto vlastně jakoby zarazí a řekne, ať se jde hrát do pokoje, nebo ať si pustí televizi. To znamená, že se působilo dojmem, že svého otce, jak když obtěžuje?
Jo, tak to na mě působilo. To je za blbost, každému dítěti se přeci v sedmiletech někam nechce. Aha. Je to možný. Ale tak naopak byste ho měl motivovat, ne? Aby se mu někam chtělo. Naopak byste by měl být ten, který... Já vůbec nechápu ani... Který jako ho vezme a půjdeme si prostě zahrát. Vaši přítomnost tady, pardon, kolegyně z bordelu, jo, tady... Víte vůbec, že má rád fotbal? Jasně. Máš s tím bordelem, prosím tě? Za prémie jste tady nebo... Říká nikdo, kdo trápe se dvouma ženskýma. Pardon, mě to rozčilo, omlouvám se. Dobře. Poslední otázka, paní světkyně. Ano. Jaký má nezletilý vztah ke své matce? Výborný. Pavla se mu strašně moc věnuje. Nevidím tam žádný jakoby odstup ke své mámě. Naopak stále to moc víc nechce, což nám, co nám jakoby minule na tom brusení řekl. A Pavla mu vynahrazuje všechno, co se dá. Dobře, děkuji. Nemám další otázky. Tak děkuji vám. Pane doktore, vy budete mít otázky ke světkyni? Děkuji, já nebudu mít na paní světkyni žádné otázky, protože se domnívám, že s ohledem na to, kde a s kým pracuje její svědectví jaksi nedůležité. Každopádně bych chtěl konstatovat, že i přes to, co tady zaznělo, tak jakkoliv to může vypadat zvláštně nestandardně, tak můj klient se mi svěřil s tím, že jeho partnerka o mileneckém vztahu s paní učitelkou ví, čili v podstatě ani nepodvádí. A opakuji, jakkoliv to může vypadat nemorálně nebo nestandardně, tak se domnívám, že lepší podmínky pro výchovu dítěte jsou manželka, u otce. Děkuji. Dobře, děkuji za konstatování. Vám poděkuji, paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Děkuji. Co je velmi důležité, je zpráva kolizní opatrovnice Zdenky Bělicové, se kterou vás v těchto okamžicích seznámím. Tak, paní Zdenka Bělicová z odboru sociální právní ochrany dětí navštívila jak bydliště matky, kde nezletilý Prokop Smékal nyní trvale žije, tak bydliště otce a jeho nové partnerky. V obou případech neshledala nic závadného, naopak u obou rodičů je u nezletilého po materiální stránce velmi dobře postaráno. Paní Bělicová však dává rodičům ke zvážení, zda nebude časem hodnější střídavá péče, zvlášť za situace, kdy nezletilému přibude sourozenec a je v jeho zájmu s ním navázat plnohodnotný vztah. Každopádně nyní by ale vzhledem k věku a spokojenosti nezletilého stávající uspořádání neměnila. Tak, tolik ze zprávy kolizní opatrovnice. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Ne, děkuji. Děkuji vám z vaší strany. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Soud má již dostatek důkazů pro to, aby rozhodl. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Návrh otce na svěření nezletilého do jeho péče se zamítá. Žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů řízení. Rozhodnutí soudu bylo opřeno o zprávu kolizní opatrovnice. Toť vše. Děkuji. Soud skončil. Můžete odejít. Leoš Smékal pociťoval po vynesení rozsudku rozhořčení. Byl si jistý, že spor vyhraje a syn bude žít s ním. V prvé řadě mu však nešlo o prospěch malého, nýbrž o finanční přilepšení. Jeho práce je nestálá a špatně placená, takže se těšil na výživné od slušně vydělávající ex-manželky. Časem však přišla další rána a on si musel přiznat, že neprohrál jen v soudní síni, ale i v osobním životě. Netrvalo totiž dlouho a jeho nová partnerka zjistila, že jí, jak se říká, zahýbá. Okamžitě se s ním rozešla a tak ho teď namísto inkasování peněz naopak čekají platby alimentů, a to na dvě děti. Když se to dozvěděla paní Pavla, jen se utvrdila v tom, že udělala velmi dobře, když ho před lety opustila. Věrný totiž tehdy nebyl ani jí.